všechny samozřejmě zajímá legalizace Marihuany. Legalizace ve smyslu legalizace, protože já si pod legalizací představuju, že prostě přijdu tady do konzumu tady, mm -hmm. mini supermarketu, a tam si koupím jointa třeba. Mm -hmm. jo, a nikdo mi to nezavře a bude to naprosto legální, nebo tady bude a státu coffee shop. Odvedeš a státu dále. odvedu spotřební dan, stát, stát řekne, platí se za to tolik, tolik z toho vybereme a dáme to na tohle. Tak tahle vize z toho, co vy říkáte, tam není. No úplně takhle, že by to bylo v supermarketu, to zase jako... Nebo v coffee shopu nebo kdekoliv. Jo, ne, my, my... Navrhujeme do té politické debaty, a máme to připravený celý, myslím, že dost do detailu, ne úplně 100%, ale 95% řekněme. Pak jsou tam témata, kterých se musíme prostě pobavit politicky, třeba výše daně, například, ale to, že by tam měla být legální výroba a distribuce přes nějaký specializovaný obchody a lékárny, ale pro nemedicínský užití, to, to tam je, ale je to přísně regulovaný o něco přísněji než u tabáku. Jo, to znamená, nekoupím to jako víno na regálu, ale tabák taky nekoupím na regálu, tabák mě musí vydat živá obsluha. Uh, ale tabák můžu koupit v tom v supermarketu? Tohle ne. Tohle bychom chtěli mít jako v specializovaných jako jo, Takhle mm. zatím se k tomu přistupujeme. Samozřejmě hádka nebo debata je o tom, jak se vypořádat s mezinárodníma omluvama. Naš výrazně bubnujete. Že? Uh, napis byl Bobořil výrazně bubnuje. <laughs> <laughs> já uměník nejsem. Já, já hraju na housle na kytaru a zpívám, ale ale, ale tak, tak si bubnuji o no, no, no. toho někdy, no. A dcera to Takže, jako, takže jako my tomu to. ani neříkáme doopravdy legalizace, my tomu říkáme regulovaný trh, protože samozřejmě máme tam dva důvody. Ten jeden důvod je prostě mezinárodní právo, na kterým je postavený i český a evropský právo. A to nám to prostě nedovoluje. Takže tam je třeba debata o tom, jestli ty lidi se mají registrovat, a my máme říkat... Proč to nedovoluje? Protože máme celosvětovou prohibici. Tak to je prostě celosvětová prohibice celé řady látek, které jsou na, jed, na jedné lajně, jestli je to heroin, kokain nebo konopí no a nebo jak a to, teda, jak to dělají v Kalifornii nebo někde v Holandsku. Kašla, vykašlali se, no Holandsku ne, Holandsku to nemají jako zákon, Holandsku zavřeli oči a povolili to. Ale a a ten se... systém těch jako coffee shopů, to no, po... má nějakou jako... to, to nemá to, žádnou to regulaci, je Na oni, úrovni. oni říkají, jo, jako město. Že, oni tomu Nebo... říkají jo. systém zadních dveří. A kdy oni zavřou oči a nadívají se, jak se tam dostane to konopí z Afghánistánu, ten náš, já nevím co, <laughs> to je opravdu jo. A, a prostě Ale nemůžou to, to pěstovat u sebe. Ne. ne. Jo. Až teďka v posledních letech tam jede vlastně takový pilotní projekt, kdy oni chtějí tady tu díru v tom svém systému vlastně vyřešit. A uh, vlastně v tuhle chvíli myslím, že to je na pět let, uh, ten stát vlastně. Dělá to jako výzkumný projekt ano, výzkum, to mají, ano, jo? Ano, přesně, výzkumný projekt, no. kde prostě pěstují to konopí pro ty coffee shopy a uvidí, jestli se tam jako sníží rizika, protože samozřejmě tím, že oni nějakým způsobem si zregulovali ten prodej, ale nemají zregulovanou tu výrobu, tak uh, to má svoje negativní jako hmm. důsledky právě třeba v tom, že ten... Ježíš, pardon. Že ten, <laughs> právě v tom, že ten uh, jako uh, ten produkt Pochází z toho organizovaného nebo od toho organizovaného zločinu, právě třeba i mimo Evropu a podobně. Takže to chtějí omezit. A to chtějí omezit tak, že ten stát bude pěstovat pro teď, teda ten stát, bude pěstovat to konopí pro ten výdej v těch, v těch coffee shopech. Ale jak říkám, to je zatím jako výzkumný projekt. A... No, takže oni se s tím trápí úplně stejně jako my a stejně jako to Německo, který to hlásilo a my jsme v jako v každotýdenním kontaktu s kolegy z těch zemí. Já jsem teď jsem s národním koordinátorem holandským o tom měl dlouhou diskuzi i s německým v rámci jednání OSN ve Vídni. Já jsem říkal, hele, proč vy chcete dělat výzkum, když tam máte 40 let dát o tom, jak to konopí šlo dolů mezi 16 letými jste na, na, na čtvrtině toho užívání u nás, tak máte přece jasný pozitivní výsledky, že ty coffee shopy neměly žádný velký jako, dopad, naopak toho chviličku narostlo a pak to šlo celý dolů. Hmm. Takže, takže vy už máte všechna ta čísla. Jenomže oni se potřebují vyrovnat tady s tím mezinárodním právem, s tím, že by někdo potom z nás žaloval u Evropského soudního dvoru a takhle. Jo. Takže to je takováhle složitost, to je ta jedna věc. A ta druhá věc, já samozřejmě se zabývám jako ve své profesi závislost, má 30 let a mým úkolem není vám možnit si jít zahulit, hulit. Ale, ale, ale mým úkolem je, je, je redukovat rizika závislostí. A, a já důvod, proč já jsem se rozhodl před léty, po létech přemýšlení a koukání na, da, na data, že tohle je správná cesta, tak já věřím tomu, že ten regulovaný trh má větší preventivní dopady než prohibice samotná. Hmm. Prostě ta prohibice v tuhle chvíli slib, celý ty léta slibuje konec užívání drog a oni celý ty léta jako stoupají. V roce 98 OSN vyhlásilo celosvětové prostě kampaň, podepsali to hlavy státu všech, jako uh, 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 drug free world, we can do it, svět bez drog, dokážeme to. A, a mělo to být... věc, jak zvýšit marže. A mělo, to být, mělo to být v roce 2008. A v roce 2008 se ukázalo, že, že svět začal užívat dvojnásobek toho, co v tom roce 1998. A takhle to jde celý ty léta nahoru, že prohybice očividně nefunguje.